Teleshopping. Várunk a Kölyök hajón a Dunán. Minden szombaton és vasárnap 10 és 12 óra között. A programokat megtalálod a Minimax és a Mahart weboldalán. A jegyek megvásárolhatók hétvégén a Vigadó téri hajóállomáson, vagy megrendelhetők elővételben 20% kedvezménnyel hétköznap 9 és 16 óra között a 2-666-403-as telefonszámon. Szombatonként Brio és Groovy Girl játékok várnak benneteket. Frak! Frak! Frak, postrach koček. Živý obraz. Seržant Mourek za okamžik na programu Minimaxu. Jacques Cousteau, příběhy z oceánu, ztracený svět ve všední dny na programu Minimaxu. Simsala Grim za okamžik. Reklama. Princezny od Volta Disneyho. Vstupte s námi do kouzelného světa Jasmíny a Aladina. V Přepichovém paláci prožijete mnoho pohádkových příběhů. Úžasný orientální nábytek. Ložnice se promění ve velkou koupelnu. Jasmína je nejkrásnější princezna v celém Orientu. Aladin a opička Abu ji přišli navštívit. Džiny se ukryla do tajné skrýše. V paláci bydlí i celá rodina opičky Abu. Palác princezny Jasmíny se spoustou proměn. Jen od Simbatoy. Reklama. Nedův mlok. Kouzelný školní autobus, Katie a Orbí. Večerníček o víkendu od 19 hodin na programu Minimaxu. Blinky Bill za okamžik na programu Minimaxu. Šaroniny Trable, Šafy v seriálu Stín elfů. Stín elfů o víkendu na programu Minimaxu. Za okamžik kouzelný školní autobus na programu Minimaxu. Flipper, frak, postrach koček, kdy vyrazíme? Rodina Smolíkova? Arnoštek. Za okamžik doktor Bubo na programu Minimaxu. Babar, Merlin, kouzelné štěně, každý všední den na programu Minimaxu. Doktor Bubo, teroristé.
Za chvíli Ztracený svět na programu Minimaxu. A kdo vždycky dává pozor na dobrou náladu. Není to nikdo jiný než Kuli Očko. Samozřejmě i v tom jsou záchranáři nejlepší. Záchranáři. Albert se ptá, co je život. Za okamžik Duck na programu Minimaxu. Velitel lesa, seržant Mourek, běžte se podívat, co si budem povídat za okamžik na programu Minimaxu. Mňau. Doktor Hugo. Šaroniny Trable za okamžik na programu Minimaxu. Duck, poběžte se podívat, co si budem povídat. Za okamžik Frak, postrach koček na programu Minimaxu. Blinky Bill za okamžik na programu Minimaxu. George Paleček teď následuje na programu Minimax. Že prý je život v divočině nudný. Mláďata si to vůbec myslí. Je to sotva několik dní, co přišli na tento svět, ale už zbožňují lezení po stromech, pobíhání, testování svých sil, zkrátka hrát si. Zvířata divočiny o víkendu na programu Minimaxu.